Takže čau lidi, teďka jsem právě u rozhledny a musel jsem mít takový kopec, já vám to ukážu. Jo, počkejte. Jo, takovýhle kopec. No to vypadá, že to je krátký, ale to tam, vidíte, jo, teďka se nám ozvali, že se jdu nahoru. No, tak jsem došel zase nahoru. A teď vám ukážu nějakou rozhlednu. Se půjdu podívat, vypadá to, jak kdyby tam něco bylo, ale nebo jako, že by tam prostě byla nějaká elektrika, ale nekoukejte. No, to je ono. A doufám, že dáte like a odběr a ozvu se vám až nahoře. Tak čau.